Podvečer. Dámy a pánové, jak jsem tedy řekl, doktor Pavel Staněk, předseda představenstva akcie ve společnosti, generální ředitel se hraje správné inženýry Kartyko. Takže dobrý večer všem. Vy jste říkal, že máte slovo, tak se trošku bojím, jestli není v pořadu, máte slovo, doufám, že to tak není. Že tady můžeme mluvit normálně, kultivovaně a k tomu tématu, které nás zajímá, což je fotbal. Nám se samozřejmě ta letošní sezóna zahrnuje o mnoho lépe než ta loňská. Což je přirozené, protože samozřejmě ta soutěž je taky je jiná a je to ta soutěž, po které všichni logicky toužíme a touží po ní hlavně naši fanoušci, ale i naši partneři. Já jenom řeknu jednu krátkou větu a to je to, že velké poděkování patří právě partnerům, kteří zůstali nám věrní i v tom neúspěšném nebo méně úspěšném roce, v tom smyslu úspěšnosti, že jsme byli v jiné soutěži, v jiné lize. Takže těm, co zůstali, přetrvali a naopak nás podporovali i v tom neúplně dobrém období. Moc za nás, za představenstvo děkuji a jsem rád, že vydrželi do letošního roku a jsem rád, že se tu sešli i v tom dovolenkovém období ne úplně malém zastoupení a velmi si přeji, abychom vás mohli těšit těmi výkony, aby ta sezona, která nás čeká, byla opravdu pro vás zajímavá a atraktivní, abyste vy, naši partneři, naši hosté, nám tu přízeň mohli zachovat i v dalších letech. Takže za nás moc děkujeme. Teďka Richard Jukl, generální ředitel. Dobrý večer nebo podvečer. Já jsem hrozně rád, že jsme se tady zase sešli, protože z toho našeho meetingu před sezónou se stává krásná tradice. Je vidět, že to zajímá partnery, zajímá to všechny okolí, takže jsem hrozně rád, že tady jsme a že můžeme na Prahu nové první synod ligy si to všichni užívat a užít a doufám, že to budeme užívat i během celé sezóny. To poděkování partnerům a všem, kteří nás podporují, tak to už tady proběhlo. Já si můžu tak, protože letošní start nás provázal v obrovské hektičnosti, bylo to strašně moc a my jsme na to strašně málo času, tak já, když tady Pavel děkoval partnerům, tak já bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří se podíleli na tom, že to snad zvládneme. Já tomu partnerům děkuji i klubu nebo provozu klubu jako takovému a společně s váma se těším na ten ostrý start, který v sobotu proběhne. Takže Luboši, jak nám byla příprava? Máš slovo. Tak dobrý večer, co se týká přípravy, tak my jsme opět ten tým obměnili. Myslím si, že můžu mluvit za nás i za vedení, že předpokládáme, že na delší časový úsek je to obměna konečná a že ten kádr, který jste nám prožil společně postavit, tak že má svoji kvalitu. Tolik tedy Luboš Prokopec, jeho vize. Luboši, díky, hodně zdaru, hodně štěstí. A dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal Martina Kuciaka. Dobrý podvečer, Martine, vítej v Hradci Králové. Martin je slovenský brankář, který od roku 2010 do roku 2014 působil ve slovenském klubu FC Výlon Zlaté Moravce. Ty jsi přišel z Rimavské Soboty, pěkná dálka. Tak v prvom rade všetkým prajem příjemný podvečer. Tak já jsem přišel do klubu FC Hradec z klubu FC Výlon Zlaté Moravce. Pochádzam zo Žiliny. Tvoj vzor golmana? Tak mám už svoj vek na to, aby som mal nejaký vzor, ale kedysi sa mi veľmi páčil nemecký brankár Oliver Kahn. Takže, dámy a pánové, první posila, ktorá sa vám predstavila, Martin Kuciak. Díky, Martine, hodí šťastí. To má také skúšenosti, jednoho Charmeska na Volvradeské Kopané, byl Baníku Sokolov, byl si v Nové Pace, byl si nakonec v Živanicích. No teď si tady, co ty na to? Takže dobrý večer, já jsem hrozně rád, že jsem tady, jsem hrozně rád a mám jenom ty nejlepší pocity s ním. Jaké bylo soustředění? No, mělo to začátek, prostředek a konec, ale ne, bylo to dobrý, bylo to dobrý, bez problém. Takže, radíme, známá osobnost, přejeme hodně štěstí a dobrý podvečer. Měj se hezky. Děkuji. A další tedy posila, Stanová! Takže já bych představil dalšího. Ten přišel na ty poslední chvíli, jak jsem se dočetl. Je, dámy a pánové, ze severu Čech, je z Varnsdorfu. A tak mě napadlo, já když jsem tobě, Martine, takhle četl, já jsem si říkal, což... Matěj. Matěj, pardon, Matěj. Já jsem si říkal,
Co tě přivedlo do Hradce Králové? Víš, to máš třeba do toho Neugersdorfu, do Saska. Dobrý den. Tak je lepší mířit výš než níž a motivace hrát první ligu samozřejmě. Dobře. A věřil jsi, že se dostaneš? Ty máš nějaké zkušenosti? Jaké zkušenosti máš z té nejvyšší soutěže? Žádné. Žádné? Nemáš. Dobře. Takže dámy a pánové, Matěj Kodyš. Díky. Ještě jako menší si přestoupil do pražské Slávie, takže pověz nám něco o sobě. Dobrý večer. Já jsem šel z malé vesničky do velkoměsta, když jsem byl 14-letý kluk. Nevěděl jsem kudy kam. Hrál jsem pár let do Slávy, tam se mi to moc nevydařilo, protože jsem byl často zraněný, často potom Veliškova. A teď jsem v Hradci Králové a jsem byl Prah. A tvůj fotbalový vzor byl, je? Můj fotbalový vzor, bohužel žádného teď nemám, dřív, když jsem byl mladší, tak jsem měl fantasy. Pavel Mareš, hodně štěstí a Petr Mareš. Ten tán přišel z Plzně, začínal v Lýřanech, takže představ se. Tak dobrý večer všem, čau. Já jsem vlastně přišel z Plzně, jsem odchovanec z Plzně. Byl jsem tam doteď, ale většinou jsem vlastně nenastupoval, takže jsem chtěl změnit klub, že to bude snad lepší teď. Ty jsi byl na půlročním osnování Říma ve Vlsově, a tu jsi zpátky se opozně, je to tak? Je to tak. Tvůj fotbalový vzor? Pavel Nedvěd. Pavel Nedvěd. A jak se ti líbí Hradci Králové, Plzeň, Hradec Králové, krásná města? Jo, mi to přijde podobně jako Plzeň a Boleslav to byl úplně nejhorší město. Ano. Děkuji, souhlasím. A tady podívejte se na jeho postavu. Takže já tě také vítám Hradci Králové a samozřejmě ty jsi měl takovou tu cestu trošku klikatější, můžeš si nám představit, kde jsi začal? Tak dobrý večer, já jsem Hynek Prokeš, pocházím ze Severní Moravy a jsem odchovancem Ostravského Baníku. Později jsem přestoupil do Hlučína, z Hlučína do Chrýdku, z Chrýdku do Opavy, zase zpátky do Chrýdku a teď jsem tady. Hezká čtyřka. A tvůj fotbalový vzor? Ronaldo, ale pravý Ronaldo. Dobrý, takže díky. Přes pár klubů i Hradci Králové, takže pojď se nám představit. Dobrý večer, já jsem Aleš Čerma a vlastně tohle má takový první větší angažmá. Jinak jsem teď poslední půl rok jsem byl na Lokádě, jako Vltavím v druhé lize a teď jsem tady, jsem moc šťastný. A přišel jsi na roční hostování sem. Rád bys tady zapotil? Moc rád, uvidíme. Takže uvidíme. Díky, hodně štěstí, ať se ti daří. Aleš Čerma. Jakube, vítej zpět po dvou letech v Hradci Králové. Odchovanec, který před 10 lety šel do pražské Slávie, pak si byl v Xaverově. No a od roku 2007 zase v Hradci Králové a pak si se vydal na tu štreku, dalekou štreku v roce 2012 s kolegou Pavlem Černým. Takže jak bylo v dalekém Kazachstánu? A vůbec, jsi rád zpátky tady v Hradci Králové? No, tak určitě jsem rád, že jsem zase zpátky. Ty necelý 3 roky, co jsem tam byl, byly z životního hlediska těžký, protože vlastně byl jste tam sám a ten život tam je opravdu složitý a proto jsem rád, že jsem zase po 3 letech mohl se vrátit domů a můžu hrát v mateřský klub, to je ten Hradec. Co rozhodlo o tom, že jsi se vrátil? Rodina nebo kamarádi nebo vůbec nabídka, která přišla? No, Firtyši, tam začala být docela složitá situace, já jsem byl nespokojený s nějakýma věcma, co se tam staly, tak jsem se rozhodl odejít zpátky domů a jsem za to rád, že Hradec postoupil do ligy, že si můžu zase zahrát s klukama ligu. Já jenom připomenu, že jsi byl v klubu, který se jmenuje FK Akžajk na Uralsku a pak jsi byl ještě v jednom angažmá, které začalo na začátku tohoto roku. Je to tak, ale nakonec cesta vedla do Hradce Králové. Takže návrátilec Jakub Chlebou! Pavel Černý, ze Slavného rodu Černých, je tady opět zpátky, tak jako Jakub Chlebou.
Je to Královéhradecký odchovanec, no a musím jenom říci, že ty jsi si uskočil, dal se říci na půl roku jenom do toho Jablonce a pak jsi šel na cesty, tak jako Jakub, šel jsi tedy do Kazachstánu. Co tebe vedlo, že jsi se opět vrátil domů? Tak co mě vedlo, tak to, že mi tam vlastně v Pomohu skončila smlouva a druhá věc, že trenér měl o mě zájem a Hradec je vize, tak by nebylo co řešit. A jaký byl život tam dva roky v těch dálkách? Ty, pokud vím, tak, že jste se přesouvali, nejkratší vzdálenost, to mě kdysi také Jakub psal, že nejkratší vzdálenost byla mezi kluby 600 km. No, tak to je pro ně nic, to je 600 km, jinak se vlastně na všechny zápasy vítá, takže život to byl krušný, ale nestěžím se to. Ale jsi rád, že jsi tady bezpečně a že nebudete lítat a budete jezdit krásným autobusem, který je bude takovéto překvapení právě pro fanoušky a samozřejmě pro management. Pavel Černý! Sedevec Králové a nakonec je tady posilou, takže já tě tady vítám. Jmenuji se Daniel Trubač, jsem z Opočna a vlastně přišel jsem, nebo jsem tady prvním rokem a přišel jsem s Hárorostu. A tvůj fotbalový vzor? Takhle se jenom, aby tě ne zády. Můj fotbalový vzor si André Iniesta. A jak se těšíš na ten první zápas s Teplicemi? No, nevím, mám z toho takový dobrý pocit z toho mám, vyhrání. Dobrý pocit, takže to je tvůj tip. Daniel Trubač, samozřejmě. Díky, měj se hezky.